Zdravím, já jsem Super Kravaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze série o recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes si povíme něco o tomhletom krásném stroji, respektive krásné kamufláži, který má tenhleten stroj. No tak o kamufláži si samozřejmě povídat nebudeme, ale dle mého je vážně povedena. Schválně napište do komentářů, jestli sdílíte se mnou tenhle ten postoj. Každopádně dnes to bude o prémiovém osmičkovém polském těžkém tanku s názvem 56 TP. A rovnou na začátku řeknu, že kdyby ten stroj nebyl tak špatný, tak by byl famózní. No a proč to vůbec říkám a jaký to má smysl? Protože ode mě uslyšíte spoustu jakoby dobrého na ten stroj, ale zároveň i dost negativního. Nejprve se podíváme na dělo 122 mm, taková klasika 390 alfa, 221 penesy základní municí, 252 na goldu. Tak k tomu jenom chci říct to, že dnes už na týru 8 390 alfa to není nic jako extra. 221 penes základní municí je v podstatě takový lehonký podprůměr, by se dalo říct, ale za mě 221 penes pořád v pohodě, víceméně si s tím vystačím. Prostě pak už jsou stroje, na které bohužel nestačí ani ten gold. A to jsme u, řekněme, prvního problému tohle stroje, a to je právě penetrace na goldové prémiové munici. 252 mm za mě je nedostačující, zkrátka proto, protože vy proti sobě budete mít, já nevím, E75 či jinou obludu a vy prostě nemáte stroje na to, abyste ho objížděli. Vy budete muset prostě hledat slabá místa a ani to 252 peny vám stačit nebude. No ale od penetrace s premium municí ještě pojďme k dalšímu mnohem negativnějšímu, a to je poškození za minutu. Když se podíváte v základu, doba nabíjení 14,5 sekundy, to znamená 14,5 sekundy s 390 poškozením. Pokud máte jako já bratry ve zbraně, pokud máte nabiják v tom sekundárním slotu v primárním ventilaci, sice běžná délka a je to 11,72, s tím sádlem je to nějakých 11,23. To je samo o sobě dost hrozné. Vidíte, že se žrádelkem 2083, těsně přes 2000 bodů poškození za minutu. Znamená to co? Znamená to, že 56 TP je absolutně nejhorší stroj na týru 8 mezi těžkými tanky z hlediska poškození za minutu. Myslím si, že předposlední je TNH, 56 TP skutečně jako tragické poškození za minutu. Ale to neznamená, že by se s tím nedal nastřílet. Jenom musíte výrazně, skutečně výrazně tomu přizpůsobit ten gameplay a samozřejmě trpí tím váš tým a někdy vaše výsledky, protože hlavně v soubojích jeden na jednoho, tak jste téměř bez šance, tam vám musí pomoci RNG, nějak jako neschopnost nepřítele a tak dále. Takže poškození za minutu fakt bídné, vy to musíte hrát na ten jeden výstřel a zajet, nedostat žádnou další ránu, nic, prostě ideálně žádnou a dát ten jeden výstřel. Je to s tím nebo z tohohle pohledu hodně složité. Tady se nebavíme o rozdílu čtvrt půl sekundy oproti nepříteli, tady se bavíme o 2 sekundách navíc, které nepřítel má, takže tak. A navíc, když nepřítel ví, že jste v tomhle tom špatní a má nějaký beast DPM tank, tak vás úplně roznese na kopitech. Naopak, ale pojďme pochválit tenhle stroj, a to je přesnost. Podívejte se na to, 0,34, respektive 0,3 se vším všudy, se žrádelkem je to ještě lepší. Tenhle ten stroj má nezvykle přesné 122 mm dílo. Nemyslel bych si nikdy, že tohle to řeknu, ale skutečně tahle 122 mm trubka je nečekaně přesná a já si nemůžu na ní stěžovat. Samozřejmě občas něco netrefíte, to je jasné, ale celkově, když to srovnám s jinými stroji, s jinými osmičkami těžkými, tak je to nebe a dudy. Takže sice nemáte poškození za minutu, ale zase máte přesné dílo, které vám to trošičku kompenzuje. Čas zaměření 23 sekundy, respektive 2,21. Myslím si, že na tu alfu asi je to v pohodě. Nečekal bych méně, ale jsem rád, že tam není více. Sklopení dělá minus 9 stupňů. To vypadá skvěle, ale vemte si, že všechny osmičky těžké mají 10 až 12 stupňů sklopení dělá. Takže vlastně minus 9 stupňů je špatné. Ne, že by to bylo špatné v bitvě, ale v porovnání s těmi ostatními, tak to vlastně není dobré. 20 stupňů zdvíděla, to je samozřejmě OK. Bohužel nemůžu chválit dál, ale musím znovu tenhle ten stroj za něco pokárat, a totiž hápka, životy. 1450 v základu, 1500 tedy s polním vylepšením. A to zase znamená, že jste úplně nejhorší mezi osmičkovými těžáky. Je to smutné, ale je to tak. Vlastně
Tenhle ten stroj z nějakého důvodu utrpěl ránu do hlavy a od té doby prostě VGčko strašně, strašně mu dalo co proto. Pancíř si myslím, že je v pohodě na věži, samozřejmě ten podvozek, to už je horší. Co mě ale úplně nejvíc štve na pancíři tohohle stroje, tak to jsou relativně malé plochy, tady tyhle ty. Vy totiž za side skrepíte, ale vlastně tady téměř kolmá plocha k nepříteli a on, pokud to ví, tak vás tam nemilosrdně práskne a váš side skrep je vám k ničemu. Taková malá blbost, ale strašně vás to bude štvát. Uvidíte, že ano. Mobilita. Je to takové protkané pozitivním i negativním, protože 40 km za hodinu směrem vpřed, jako to je, řekněme, OK, na těžký tank si myslím, že ještě v pohodě mohlo by to mít 30, 35, takže to ještě beru pozitivně, bohužel. Couvání 14 km za hodinu, opět jste na úplném dně, myslím si, že 15 km za hodinu je nejpomalejší. Vlastně ne, 50 TPčko, prototyp, to je story, který má také 14, ale jinak nikdo není horší, takže dozadu to nejede, dopředu to dejme tomu, jakž takž na heavenu jede. Co ale musím pochválit, tak to je otáčení jak věže, tak podvozku, patříte mezi premianty, takže nějaké jakoby otáčení se kolem tanku nebo otáčení se celkově, když se změní situace na bojišti, tak to tomuhle stroji, na to, že je to hevina, tak určitě mu to jde. Potom dohled. No tak dohled zase nepochválím, 380 metrů v základu, to znamená 420, já tady mám zbratr ve zbraní ostřížím zrakem, prostorovou představivostí, ventilací. Samozřejmě si žrádelkem jsem na tom lépe. Nedal jsem tady optiku, což u mě u Heaven je nezvyklé, ale tentokrát jsem si to odpustil. Hraju to spíše vepředu a myslím si, že ten stroj v mé podání měl solidní výsledky. Spotřebáky, klasická trojička, to znamená pravarenská srele, karnička, automatický hasičák, občas nějaká ta munice, občas nějaký ten motor poškozen, občas nějaký ten člen posádky, ale řekl bych nic jako fatálního. Co se týká munice, máte celkem 35 kusů, což při tom reloadu se vám může zdát, že to je dost, ale občas bych ocenil třeba 5-8 granátů navíc. Já jsem to tady rozdělil systémem 2, 20, 12 a 3, s tím, že ústěvka u APček 1018 metrů za sekundu, APCR-ka 1267, takže s tím se určitě operovat dá. Myslete na to, že 4800, opět taková standardní cena, 4800 kreditů za výstřel na goldu, takže raději byste trefovali a prostřelovali. Ale je to premiák, takže vám to jaksi vykompenzuje i tu situaci, když třeba neprobijete, netrefíte tím goldem. Ale samozřejmě to premiák, tak chcete s tím vydělávat, ne? Potom mám tady ještě položku vybavení, ventilace, už jsem zmínil v primárním slotu, v dalším slotu nabiják a mám tady stabík. Myslím si, že taková typicky heavinovská sestava, s tou jsem jezdil drtivou většinu bitev, ale pokud chcete něco trošičku jako víc do města, tak si myslím, že to kalení, nabiják a ventilace je také naprosto na místě. Posádka, čtyřčlená, bratři ve zbrani, opravy, to je jasné, pak už je to víceméně jedno, pokud tedy nepočítám intuici a ostříží zrak prostorovou představivost. Samozřejmě král bažin také OK, ale myslím si, že i takový primární cíl, než doměříte, abyste někoho trefili na dálku, tenhle ten stroj umí trefovat, tohle to dělo umí trefovat, pochválil jsem ho a myslel jsem to vážně. Potom ještě polní vylepšení, mám tady terénní podvozek, to znamená plus 7% k zachování rychlosti při překonávání všech typů terénu, potom úpravu paralaxy, to znamená minus 3% z velikosti kruhu zaměřovače, no a nakonec elektrický pohon periskopu plus 3% k dohledu, potom máte dohled 432 metrů a to nemáte ani optiku a nemáte ani žrádelku, což si myslím, že je fajn. No a sekundární slot palebná síla. A protože 56 TPčko je údajně heavyna, pojďme se podívat na ten pancíř ještě, než se vrhneme na bitvy. Zepředu je to celkem jasné, vana, to je nejslabší část tohohle stroje, 164 mm, anebo ne? Ono totiž ne, když totiž budete střílet nahoru, tak tady se dočkáte o něco menšího efektivního armoru. Dokonce 153, 4, 2 mm pancíře. No není to paráda. To je velká paráda pro nepřítele, bohužel smůla pro vás. To znamená, vám nestačí schovat vanu, vy potřebujete schovat všechno tohleto, protože upřímně nějaký 150-160 mm, pene, to má prostě i tier 6. A to není dobré. To není dobré, takže schovat to celé. A když to tedy schováte celé, tak co dál? Dál věž.
223, což je 207, ou. No, ten Gunmantlet, i když si myslíte, že je nějaký ultra pevný, podívejte se, tady vás probije i IS-3, tady vás probijí i Tiery 7. Vedle to také není žádná slava, ale přece jenom díky těm úlům už pak to jde do těch zajímavých čísel, ale když to srovnáte s některými Tiery 8, tak jako tady by to mělo být neprůstřelné de facto. Ono ne. Takže nějaká, upřímně nějaká ta bradavice tady, že má 110, 120 mm armoru, to už vás až tak moc nezajímá. Ono vlastně, co z toho stroje nemusíte schovat. Prakticky všechno jenom kouká někde skrz okénko a i tam vás někdy šlehnou. Na Ensku se mi to také stalo. No a pokud jsem mluvil o sidescrapu, tak fajn, jako ten jako může fungovat, dobře, dejme tomu. No ale vy tady máte nepříjemný weak spot. Nepříjemný weak spot, jo, vidíte tady nějakých 140, 30 mm. Tam vás budou dávat a pěkné to nebude. Bolet to bude. Když se podíváme ještě vyloženě z boku, tak ten stroj jako nenabízí nic moc. Samozřejmě na té věži je to armoru nejvíce, tam se něco cinknout dá, ještě když se budete mrskat, tak to ano. Ale jinak nějaké velké zázraky nečekejte. Takže ono je těžké vám vlastně říct, jak se nastavit k nepříteli, když ten tank, ten armor nemá. No? Nebo nemá ho dost na to, abyste samozřejmě proti týrům 10-9, tak na to zapomeňte. I ty osmičky si na vás celkem pochutnají, no a když vás bude prostřelovat šestka, ale celkem relativně i běžně sedmička, no tak se budete ptát, co to mám v garáži. No takže co s tím nešťastným tankem 56 TP, podíváme se na mapě Malinovka, já jsem to tady posunul, že dvě minuty hry uplynuly celkem nic důležitého, jenom jsme jeli na kopec, všechny heaveny, pohoda. Tady ten replay má ukázat, jaké to také může být, když si nedáte s tímhle s tím strojem pozor, jedna rána, druhá rána, pic, polovina hápek v loji. Dobrá, nabím, Arty na mě mysnula, OK, že bych si vyjel na toho typa 63, který mi tam dal ošklivou ránu, anebo toho na toho Arnieho. Oh, pancíř nebyl prostřelen, dobře. Ono by to asi ani tím goldem nebylo lepší, protože to nemá moc pene o moc lepší pene a navíc je to APCRko. Tak tady koukám, co by, kdyby, no tak dobře, marná rána, to je jasné, ovšem Arnie. Naštěstí hítem někam do pásu, OK, jenže 112, přijde mě tady navštívit, ne, tak ještě ten Arnie do prčic, on se mi takhle nastavil, naúhloval a ještě při tom couvání neměl problémy tam za 323 dát další ránu. Teď ještě 112 má chuť, no tak samozřejmě, protože 56 TPčko nemá problém pustit tu další ránu do sebe, takže fajn. Mám 0 damage a 126 hápek po vlastně minutě tady hry na tom kopci. OK, dobrá, dal jsem jednu ránu a teď už to budu muset hrát tak jako vždycky. Prostě hodně opatrně, prostě si dávat pozor na to, kde a co a jak. A budu doufat, že samozřejmě Artina mě nebude otravovat. 112 jsem tady dal druhou ránu, tady už trošičku promlouvá to dělo, které umí trefovat, ne že ne, tak alespoň také ukazuje světlou stránku ten stroj. Tak, doměřuji, další rána do 112, 398, vracím mu tu jeho troufalost, že se dovolil po mně střílet, bohužel úspěšně, ale já mu to také vracím úspěšně. Je to ovšem 0-3, já tady dělám, co můžu a dodělávám tu 112, opět odkazuji na dobré chování děla, myslím si, že v této chvíli ta reklama na tenhle ten stroj byla dobrá. A pojďme se podívat, jak tenhle ten stroj si poradí se 703 dvojkou. Poradil 2 kily, takže vidíte, že i s téměř žádnými hápky tenhle ten stroj umí ještě tomu nepříteli zatopit. Já jsem se hlavně bál Artiny, případně někoho, kdo tady najíždí. Tam toho Pantera bohužel nevidím. No, rozsvítil jsem se, asi on mě rozsvítil, nebo možná ty heaviny tady na kopci, nebo ten Evan, to je jedno. Každopádně vycouvávám z téhleté problematické situace. Je to 2-4, ale prohráváme dost výrazně na hápka, samozřejmě pomohl jsem tomu tím svým nástupem slavným, který tedy byl absolutně neslavný. Evan, ten je mimo moje možnosti, minimálně teď.
Takže vracím se tady na kopec. Naši se tady tak nějak snažili, ale spíš tady pochcípali, což jim nelze úplně, nemůžu úplně zazlívat. Zrovna IS-6, ta by tady asi standardně nic moc neudělala. Přebijím na prémiovou munici. Tak uvidíme, jaký zázrak to bude. Ten typ 63 možná na mě trošičku zapomněl, já schválně zacouvávám, abych se nespotl, abych se spotl až ve chvíli, kdy už na mě nebude tak jako řekněme se soustředit. Já jsem tak jako se snažil řekněme vysledovat ten jeho pohyb, až mi to prostě nevyšlo. Tak ještě jedna rána na toho typa, pojď, nabíj, takže mu to tam plásnu. Podívejte se na to dělo, které zafungovalo. AT-15 na tu teďka asi kašlu, ale ten Panther mám pocit, že mě tady bude se snažit podjet, což je logické. Já jsem pro něj na ránu, zatímco on je pro mě na dvě rány. Tak, už výjíždí, spotnul se Pejc jednou za 390, bohužel je pro mě na dvě rány, to jsem myslel, teda teď je pro mě na dvě rány, myslel jsem, že na tři, ale je to ještě složitější, takže tak, ale naštěstí mu tam někdo ze zhora z borců, asi ta 703 dala jeden lepanec a ještě jsme to zvládli, Panther 2 zničen, já mám 4 killy. No ovšem, s těmihle hápky nebudu už soupeřit proti Arnimu, nebo proti Iron Arnimu, protože jeho by tam supportila Artina, takže se vracíme tady pod ten šutr. Tamhle se vyrojila Kihlana, takže pěkně za 366. Podívejte se, na jakou vzdálenost to bylo a to dělo nemělo problém trefit. Tamhle je šipka. Posílám tam jednu, ale už mi tam někam zajela, nebo jsem netrefil. Je tamhle znovu. Takže doměřuji. Ještě nemám nabito, ono to, ten půl kruh, ten kruh nabíjení neukazoval správně. Ty 57 se postaral o šipku. Ale na hápka stále prohráváme dost brutálně, takže teď je to o tom, aby jsme si počkali, kdy se tady ukáže nepřítel. Bohužel 732 udělala pohyb, který jsem úplně nepochopil, ale OK. Ty 57, doufám, že to zvládne, zvládnul proti Arnimu. A já tamhle vidím jednoho Evana a nepřítel má bohužel ještě jednoho naživu Evana. Tak doufám, že se ho zbavíme a pak by to mohlo být veselější. Objevuje se Evan, já jsem si tady nabil Hčko původně na Sučko, ale byl tady Evánek a za 578 tím Hčkem jsem mu dal, podívejte se na to, 470 metrů vzdálenost, myslím si, že není třeba nic dodávat, tohle to dělo umí a myslím si, že i teď mu to lízlo pěšinku, bohužel je to 9.13, bohužel už máme jenom 146 hápek a já už tady nevydržím, asi jsem se spotnul, nevím. Výsledkově tabulkově to vypadalo následovně, tankista 3. třídy bez nějaké další medaile. Nakonec druhý na poškození, a to znamená 3084 damage, 4 kill, 696 base expo. Samozřejmě ten tým nebyl dobrý, já jsem to také pokazal na začátku, ale jako vidíte, že když s tímhle strojem si jako dáte práci, tak on umí být nepříjemný pro toho nepřítele. A možná až nečekaně, možná je to tím, že vás spousta nepřátel podcení, ale to je jedno, z toho profitujete vy a to dělo si myslím, že se snad ukázalo v téhle bitvě v dobrém světle. Na druhou stranu ten pancíř se ukázal v naprosto špatném světle a bohužel taková je realita. No ale vzhledem k tomu, že hrajete těžký tank, tak vy potřebujete, aby ten pancíř fungoval a to se úplně neděje. Ještě se mrkneme na ekonomický výsledek. 17 výstřelů, jinak 15 zásahů, 10 průstřelů, takže to si myslím, že je dobrá vizitka toho stroje. Ekonomika, nějakých 36 tisíc kreditů vyděláno, nebyly tam žádné zálohy. Přes 37 tisíc samozřejmě stála munice, protože pak už jsem střílel i gold. Pojďme teď na druhou bitvu, mapa Studánky, je to o něco horší matchmaking, devítky a osmičky, s tím, že dvě Artiny, takže docela dost nepříjemné a hlavně ta americká devítková, touto skutečně bolí to 56 TPčko. No ale pojďme se podívat na tuhletu hru, vidíte, že já tady jedu
poměrně dopředu tady touhletou jakoby levou stranou a tahle ta bitva má v podstatě ukázat, já jsem si říkal, jak to popíšu, ale jednoduše, já jsem tuhletu bitvu vybral proto, protože spousta bitev v dnešním vodku je hodně rychlých a jak se vlastně poradí tady tenhle ten stroj s bitvami, které jsou jako rychlé a přitom ten stroj nabíjí strašně dlouhou dobu, respektive to jeho poškození za minutu je tragické. Ono to vždycky v té bitvě nemusí dopadnout tak jako tragicky, pokud ta dynamika té bitvy vám vyhovuje. Vám samozřejmě nevyhovuje v tom 56. pečku, když se najednou spotne skupina tanků nebo prostě několik tanků a vy máte během 2 minut do čeho střílet pořád. A pak jako dlouho nic. Naopak, když ta bitva jako probíhá tak, že tamhle se spotne jeden tank, za chvilku druhý, za chvilku třetí, tak nemáte problém s tím nabíjením. Tak jste s tím v pohodě. Tamhle burák se spotnul, OK, trefím, zapálím a ještě treknu. Artina už si mě všímá, nebo nás tady, takže jsem dostal za 104, nebudu používat lékárnu. Vzhledem k počtu Artin je dost možné, že tady ještě budu tu lékárnu potřebovat. Není čas ztrácet čas, zvláště když je to 3-0. A tak nějak tušíte, že to je ta bitva, kde zase vaši jsou moc dobří, nebo nepřítel je moc špatný. Takže vy nemáte čas moc přemýšlet, jestli zrovna tady vám někdo udělá bebí, nebo ne. I s tím 56 TPčkem prostě musíte jít dopředu. A třeba i něco spotnout, protože i to dělá vám nějaký ten assist ve výsledku, nějaké ty expy navíc, výdělek navíc, takže proč by ne. I přesto, že máme tady lighta, buráka, což je taky takový převlečený light. Ještě koukám, jestli by tam náhodou něco netrefil. No tohle by byla jako master trefa, ale skutečně pixel shot se nekoná. V této chvíli je mi úplně jedno, že nabijím skoro 12 sekund. Je tady ta Kilana, tak pojďme zkusit, jestli ráda ochutná polské střelivo. Na ten spot deck. Výborně, vyšlo to sice jenom za ubohých 329, ale co? Než se tady vůbec nějak rozhýbu, tak vidíte, že už mám skoro nabito. Spíše mi jde o to, abych se despotnul, což už se stalo. Tady jsem přemýšlel, jestli náhodou nějaká ta hevina by tady nebyla k občerstvení. Ta Lorena, mně přišlo, že tam se dá střílet, ale možná jsem byl úplně mimo, ale nakonec jsem ani nevystřelil. Nepřátelský tým je tak trošku na druhé straně mapy, je to 5-5, takže ještě rozhodně není nic vyhrané, tady nějak jsem si říkal, že by to nakonec šlo prostřelit, nevím. No ale tady 122 TM-ko se ukázalo všem jenom na chvilku, to není nic pro 56 TP-čko, i když nemyslím si, že bych tu 122 TM-ku netrefil, pokud bych měl dost času, respektive pokud bych měl domířeno, tak si myslím, že to dělo je tohle schopné. Nabil jsem si APCR-ka, říkal jsem si na nějaké ty tvrdáky tam, že by to šlo. No, že by to bylo dobré pak střílet i ty Projeta a další, kteří budou ujíždět. Tady jsem se ani nevšiml, že ta T10 tady jako se dá trefit. Ještě jsem dostal od toho TMK jednu ránu. Tak teď tady vylikvidovat to 50 TPčko, zase sice jenom rána za 327, no hold, víc hápek neměl, použil jsem lékárnu. Tamhle ta Lorena, nabijím. Možná, že si mě ani nebude všímat. Mám ještě nějakou asistenci, tak Lorena si mě všimla. Snažil jsem se vyhnout nepřátelské střelbě, kdyby náhodou měla ty choutky. Tak ještě nabijím. Tady vidím 122 TM-ko, které se snaží zresetovat cap. Úplně nevím, proč naše Amixo capuje, ale to už je prostě jiná píseň. Takže 122 TM-ko jede dál. Jsem za to rád. Tak trošku bych ho skoro nechal, aby to zresetoval, jenže nic takového se neděje, takže ho dodělám pěkný roll za 441 a tady už zkrátka více nestíhám. Výsledkově tankista druhé třídy bez nějakých dalších medailí, ale přesto všechno druhý na poškození, jo? Tier 9 bitvě. To zase není tak zlé. Samozřejmě my jsme tak jako nastřílili celkem nic. Nepřátelé taky nastřílili ještě větší nic. Bylo to takové nějaké rychlé, všichni tak nějak trošku nastřílili a celkově nic moc, ale to je jedno.
Druhý na poškození, jak je to možné? Jak je to možné s tankem, který má tak tragické DPMko? Já si stojím zatím, že to tragické DPMko je tragické, ovšem částečně kompenzováno skutečně tou přesností toho děla nebo spolehlivostí, jak chcete. Ono vám vlastně to vykompenzuje právě to, jak trefujete to, že dlouho nabíjíte. Je to jenom teorie, můžete s tím souhlasit nebo ne, ale měl jsem z toho stroje takový pocit. 9 výstřelů, 6 zásahů, 6 průstřelů, ještě tady byla nějaká asistence, takže nakonec jsem tady usmil nějakých 3300 kombinovaného poškození za 5 minut, to není zas tak zlé. Výdělek, když odečteme bojové platby, respektive zálohy, tak jsme na nějakých kolika 75 tisících kreditech, nevím. 56 TPčko, samozřejmě na něm je nejlepší ten potisk na tom tanku. Ten se mi líbí úplně nejvíc. Mimochodem důležitá ještě věc, vidíte tady nějaké poškození zastavené pancířem. 0. A tak to bude i dost často. Málo kdy s tímhle strojem nacinkáte nějaké 2-3 tisíce dokonce, to se mi stalo snad jednou, nevím. Na to tenhle ten stroj není dobrý, není na to nějak jako stavěný. Mohl jsem možná ukázat nějaký ten replay, kde bych sidescrapil a dostával tam pěkně podvěš, ale kdo by si chtěl otevírat staré rány, že? 56 TPčko určitě nebude miláček davů a dá se to naprosto pochopit, už jenom když jste slyšeli ten popis toho stroje v garáži, jak jsem tam říkal, že v tomhle tom je nejhorší, v tomhle tom je podprůměrný, v tomhle tom je prostě patří mezi nejhorší, v tomhle tom je zase nejhorší. Rozumím tomu, že pro 99% lidí ten stroj nebude vůbec sexy. Mě překvapil tím dělem. Mě překvapil tím dělem, které funguje, ale je to zkrátka málo jako kompenzace za to všechno, čím si musíte jakoby projít, když ho máte. Prostě těch vlastností, které by potřeboval zlepšit, je tolik, že i když to dělo, skoro se nebojím říci, je skvělé na to, že to je 122 mm rusko-polská, tak ano, funguje to dělo, to je pravda. Na druhou stranu, vy byste potřebovali přece jenom ještě víc, jsou tam prostě stroje proti vám, které vám to dají okamžitě najevo a přece jenom ten pancíř, třeba osobně mě ten pancíř, chtěl bych, aby vydržel více, pak by to možná i mohlo nějakým způsobem fungovat. Jak říkám, to DPMko by vám nakonec až tak nějak jako nevadilo, já jsem si na to i celkem zvyknul a prostě vy tomu přizpůsobíte ten play, což je samozřejmě blbé, že musíte něčemu takovému přizpůsobovat tu svou hru, ale nakonec se z toho něco vykřesat dá. Na druhou stranu myslím si, že třeba nováček nebo někdo, kdo nemá tolik naježděno, tak se s tím bude spíše trápit, takže není moc důvod tenhle ten stroj asi kupovat. Každopádně napište do komentářů, co vy si myslíte o tomhle stroji, případně jestli máte tenhle ten stroj v garáži, tak jak se vám s ním hraje, jestli souhlasíte s tím, co říkám o tom děle, jestli na tom tanku něco fajn, tak je to právě to dělo. Tak buď to mi to potvrdíte, vyvrátíte, nebo řeknete, nevím, to je jasné. Tak to je všechno, děkuju moc za vaši pozornost, pokud se vám recenze zamluvila, pokud pro vás byla užitečná, tak jako vždy budu rád za like nebo za odběr mému kanálu. To je vše, díky, mějte se, já se budu těšit u dalších recenzí, replayů či návodů z vodka.